Vítejte na gymnáziu v Podbořanech. Na naše gymnázium mohou nastoupit ke středoškolskému studiu nejen žáci, kteří ukončili 9. ročník základní školy, ale i ti mladší. Naše škola nabízí i 8. středoškolské studium pro žáky, kteří ukončili první stupeň základní školy. Rozsah výuky samozřejmě plně odpovídá požadavkům vysokých škol k přijímacímu řízení studentů. Úspěšnost studentů našeho gymnázia nikdy neklesla pod 80%. V současné době je téměř 100%. Pozornost žáků a rychlost jejich uvažování je posilována zábavnou formou výuky a zpestřována využitím moderní techniky. V přírodních vědách jsou spolu s mnoha názornými pomůckami využívány i samostatné práce žáků, jako například sbírky mechů, drobných živočichů či herbáře. K výuce odborných předmětů slouží kromě specializovaných učeben i kabinety a vybavené laboratoře. Pro tělesnou výchovu i mimoškolní sportovní činnost studenti využívají nejen tělocvičnu, ale i moderní multifunkční sportoviště. Po řadu let se starší žáci učí předávat svoje vědomosti těm mladším. Pomáhají nejen v předmětech, jako je matematika, cizí jazyky, přírodopis, ale také s instruktáží poskytování první pomoci. Úroveň vědomostí našich žáků potvrzují především jejich úspěchy v celostátních soutěžích i ve studentské odborné činnosti. Mezi studenty naší školy jsou velmi oblíbené projektové dny. Například Den na ruby, kdy do lavic usednou učitelé s mladšími žáky a za katedrou stanou studenti Septimy nebo Oktávy v rolích učitelů. Pro zájemce všech ročníků škola pořádá 2x až 3x ročně několikadenní poznávací zájezdy do zahraničí. Nesmíme opomenout ani exkurze, třídní výlety a několikadenní cyklistické a vodácké kurzy či lyžařský výcvik. Naše gymnázium také podporuje kulturní tvořivost a sociální cítění studentů. I proto jsou v kulturním domě a domě pro seniory několikrát ročně pořádána představení, ve kterých studenti mohou předvést svou šikovnost.
Již tradiční akcí je jarní akademie gymnázia pořádaná pro základní školy i pro veřejnost. Na seznamovacím pobytu. Moc se nám to tam líbilo. Užili jsme si spoustu legrace. Připravili jsme si táboráka a opekali buřty. Navštívili jsme taky muzeum vitráží, které podle mě bylo i moc zajímavé. Když jsme byli na těch vitrážích, tak nám tam ukazovali dvě kostry. Strašně se mi líbily, jednou bych chtěla být patoška. Závodili jsme v rozbalování čokolády, moc nám chutnala. Při procházce jsme našli takovýhle hřeby. Udělala jsem největší bublinu. A já myslím, že se nám to vydařilo a že je to naprosto báječná třída.